večer. Já nevím, jestli ještě zůstane vůbec něco, co by se mělo říct. Já bych si dovolil v začátku zareagovat na kolegy některé. Tady zazněla celkem správná otázka, jsou-li daně spravedlivé. Michal si na ně odpověděl s tím, že daně spravedlivé nejsou. Já si myslím, že je třeba vzít v úvahu, že pokud se dostaneme na úroveň makroekonomického, natož potom makroekonomického uvažování, tak se musíme dostat mimo kategorie takového typu. Problém současné daňové soustavy ovšem není v tom, jestli je spravedlivá nebo nespravedlivá, nebo pouze v tom, jestli je spravedlivá nebo nespravedlivá, ale jestli je funkční. A z tohohle toho hlediska si myslím, že diskuze o tom, o spravedlnosti v daních je vlastně naprosto sekundární, protože my nemáme elementární sociální spravedlnost, která by byla odražena v jakési organizaci společnosti, především v oblasti euroatlantické. Takže tam bych se možná s Michalem dostal do trošku jiných končin. Ale vrátím se k tomu tématu. Já jsem vlastně nevěděl, jak to téma uchopit, protože osobně se zabývám dlouhou dobu makroekonomií a jsem vlastně makroekonom. A to je taková disciplína poněkud duchařská, která se pohybuje na pomezí filozofie, sociologie a ekonomie, kterou, a to musím předeslat, nepovažuji za vědeckou disciplínu, ale za jakýsi soubor nástrojů a metod, které v podstatě slouží k obohacování a nikoli k řízení společnosti. Já jsem při tom zamyšlení nad základním příjmem vycházel z několika základních premis. Jednou z těch základních premis je, že současný dlouhodobý konsenzus rozdělení přidané hodnoty, nemluvím o zisku, ale o přidané hodnotě, mezi výrobní faktory, v zásadě mezi vlastníky, ať už strojů, anebo firem, společností, a mezi zaměstnance, je dlouhodobě neudržitelný. Dostal se do trajektorie a do rozměrů, které začínají destruovat společnost a destruují i ekonomiku samou. Další premisou je, že koncentrace peněz a moci mimo demokratické struktury, vlastně to, co jsme doposud považovali za demokratické uspořádání společnosti, rozrušuje, eroduje, ničí a nahrazuje je úplně jinými mechanismy, které vycházejí v podstatě jenom z moci. My jsme toho svědky dennodenně, my jsme toho svědky konec konců i z chování politických stran po volbách, například markantní to bylo po minulých volbách, kdy se dostala k moci takzvaná 118, ale my jsme svědky toho, jak se mediokraticky manipuluje společnost, takže zapomíná vlastně, jedinci zapomínají sami na sebe a nechávají se ovládat mýty a symboly. My jsme se dostali do stádia, kde už ani neoliberální a monetaristická paradigmata nefungují. Prostě proto, že vycházejí z nějakých předpokladů, že něco nastane, pokud se něco učiní, a už ani to nefunguje. My jsme se dostali do takového stádia, že vrátím se do čtvrtka nebo středy minulého týdne, kdy Česká národní banka musela zasáhnout poměrně zoufalým měnovým zásahem, ať už byl motivovaný čímkoliv, prostě proto, že staré monetární neoliberální paradigma o tom, že nižší daně vedou automaticky k růstu ekonomiky, přestalo fungovat. My už máme více než rok daně na nulový úrovni a přesto ekonomika nezačala fungovat. To svědčí ani ne tak o tom, že mechanické
fungování je narušeno. To svědčí o tom, že celá společnost a celá ekonomika je rozrušena. Situaci komplikuje i to, že se vynořují nové ekonomické, ale nejenom ekonomické, i historické a kulturní fenomény, které jsou taženy především ekonomikou, jako je Čína a Indie, a možná by se dalo mluvit i o celém novém nadstátním uskupení BRICSu, které je velmi zajímavé tím, že je postavené vlastně jako obrana proti globalizaci, aby dříve nebo později skončilo ve stejně očistném plamenu jako dnešní globalizovaná především euroatlantická civilizace možná, ale všimněte si, že ty země nemají žádné historické, kulturní, náboženské a dokonce ani ekonomické souvislosti. Je to svým způsobem i projev zoufalství. A zároveň, to je, co se týče popisu prostředí, ve kterém se odehrává vlastně a rodí diskuze o nepodmíněném základním příjmu, který by měl být nositelem, možná stimulantem nějaké nové organizace společnosti. Všichni v to asi doufáme. Ale téma nepodmíněného základního příjmu v sobě nese i rizika. V případě, že by se jej podařilo realizovat, tak hrozí riziko, že jenom posune o kousek výš hranici pauperizace. Ale pokud nevyvolá silnou diskuzi o mechanismech přerozdělování, o spravedlnosti v tom nejširším slova smyslu, která by byla transformovaná do poměrně jednoduchých ekonomických pravidel, tak vlastně nic nevyřeší. Jo? Celý ty rozpory, které teď prožíváme v koncentrované formě, posune o kousek vejš, možná trošku uvolní několika vrstvám a skupinám lidí ruce, ale otázka zůstane a se stejnou naléhavostí se objeví v době, kdy ten ekonomický a řekněme sociální systém tuto změnu střebá. A druhá poznámka, která je spíš technicko-organizační, že my v současné době nejsme schopni odhadnout ani kvantifikovat nároky jak na přechodné období při zavádění nepodmíněného základního příjmu, tak na udržitelnost tohoto instrumentu, který bychom mohli charakterizovat jako společensko-ekonomický. Já se vrátím k těm fundamentálním rozporům, které probíhají v současné době v naší především euroatlantické společnosti. Tady tento poměrně neumělý graf není neumělý náhodou. Já jsem se chtěl vyhnout diskuzi o tom, jaký je časový průběh a jaké jsou výše HDP a podobných účastí. A chtěl jsem v něm zachytit podíl těch dvou základních faktorů, neboli kapitálu, chcete-li, a zaměstnanců na HDP v procentech. A dlouhodobě se ukazuje, že procentní podíl zaměstnanců, chcete-li nemajitelů, na vytvořeném HDP klesá. To neznamená, že by chudli, že by jejich potřeby byly uspokojovány hůře. Oni dokonce v jistém smyslu dosahují vyšších a vyšších kvalit. Ale procentuálně část HDP, která odchází k této skupině, ustavičně klesá. Dá se říct, že někdy od 60. let je tato tendence nastavená. Prosím vás, tempa nebo nějaká volatilita tohoto pohybu není podstatná. Slouží to jenom jako instruktážní ukázka. Můžu si jenom upřesnit tady v tom HDP, co přichází k ním, ale ne to, co oni vytvoří. Na této smysle, tady je vytvořené HDP v této části a tady je vytvořené po nějakém čase. Tady je procentní podíl zaměstnanců na HDP
na počátku sledovaného období, ať je jakoliv vágně formulované, a procentní podíl, který odchází k vlastníkům neboli kapitálu. A to samé je tady. Z toho je vidět, prosím vás, ta kvantifikace není přesná, nebyla taky cílem. Ale je vidět, že procentní podíl kapitálu na HDP ustavičně roste, přičemž především od 70. let prudce narůstá taky podíl finančního kapitálu v tom rozdělení. A podíl rozdělování těch zaměstnanců, nebo podíl na HDP těch zaměstnanců, těch tvůrců, těch hodnot, chcete-li, řečeno téměř básnicky, ustavičně klesá. Jo? Čili tohle to je někdy před, dejme tomu, 70 lety, to je dneska. Tady šlo o to, že jde o rozdělování. Jde o rozdělování, o procentní podíl. To samozřejmě sebou nese, teďka o tom mluvil Tomáš, tím, že ten kapitál nejrůznějšího typu je schopen se vyhnout zdanění, tak se vlastně nepodílí, respektive alokuje to, co se mu podaří vyčistit od daní podle svého uvážení. Velmi často je to do finančních operací, které jsou postavené velmi často zase na virtuálních instrumentech. Jo, to je prostě začarovaný kruh. V okamžiku, kdy je tento elementární poměr, ať je jakýkoliv nějakým způsobem narušen, to znamená ti, kteří tvoří, jsou ustavičně omezováni v podílu na tom, co je vytvořeno, tak je nutný důsledek napětí v té společnosti i v té ekonomice. A jednou z cest, kterou by bylo možné to řešit, je nepodmíněný základní příjem. To je celý smysl této ukázky. Chtěl bych poukázat na to, co například v České republice jaksi uniká z pozornosti, a to je něco, co jsem nazval endogenní daňovou nespravedlností. Endogenní, protože je zamontovaná v samotných fundamentech té společnosti a znova nejrůznějším způsobem ji lze navázat na ten předchozí obrázek. Když si vezmeme jenom hlavní skupiny daní, kterých se platí, tak se podívejte, jak platí vlastníci v té horizontální linii. Možná se může někdo zeptat, proč tam není zahrnuto sociální a zdravotní pojištění. Prostě proto, že je zahrnuto do nákladů těch vlastníků. Zatímco vy si ho do nákladů jako soukromá osoba nemůžete započíst. A výsledkem je, že vlastníci jsou zdaněni 34%. Když se podíváte po této linii dolů, tak jenom součet toho, co je zdanění jednotlivých osob, je 51%. Mohli bychom diskutovat o tom, jestli opravdu daň z příjmu je 23%, protože máme odpočitatelné položky, jo. Ale v každém případě 51 je o tolik více než 34, že vlastně ta diskuze nemůže tu relaci obrátit. Ba co víc, my jedinci musí nést i spoustu nákladů, které se jim nezdaňují. Jako je nájem, který mají vlastníci v nákladech. Jako jsou léky, jako může být v brzké době i placené zdravotnictví, spoustu dalších věcí. Takže může se stát, že 81% vašich příjmů odejde vlastně, aniž byste je mohl použít aniž by je člověk mohl použít pro skutečný svůj život. Já řeknu knihy, kultura, sport, rozvoj, osobnosti, lenošení, cokoliv s tím spojeného. Že? A tohle to je opravdu v základu vlastně všech daňových systémů na světě, protože a u nás je to vyblázněný tím šílenstvím Nečasovy vlády. A teď se dostáváme k jakému si pokusu o kvantifikaci dopadů nepodmíněného základního příjmu na státní rozpočet. Michal tady různými způsoby uvažoval nad jednotlivými cestami a dokonce i nad výší toho nepodmíněného
příjmu. Já jsem tady vybral a pokusil se kvantifikovat dopady na státní rozpočet při čtyřech různých variantách a nepodmíněném základním příjmu ve výši 10 000 korun měsíčně na hlavu. Varianta A, ta úplně nejrozvinutější, kdyby ji dostali všichni občané bez rozdílu věku a zapojení do všech ostatních přerozdělovacích systémů, to znamená, že by nepodmíněný základní příjem nenahradil sociální a podobné dávky, tak vygeneruje nároky na státní rozpočet ve výši 1 bilion 200 miliard korun, přičemž dnešní příjmy státního rozpočtu jsou na úrovni 1 bilionu až 1 bilionu 100 miliard korun. Jo, čili je zjevný, že nejsou prakticky možnosti, jak uspokojit tento výdaj v této komplexní rozsáhlosti. Proto jsem tam připojil variantu B, ve které by byli příjemci nepodmíněného základního příjmu ve stejné výši všichni občané bez rozdílu věku a zároveň by tento příjem nahradil sociální a podobné dávky. Dnešní čistý důchod se pohybuje na úrovni 10 700 korun, čili tuto dávku by mohl nahradit. Samozřejmě by mohl být velmi nepříznivý dopad na jednotlivé skupiny obyvatelstva, například ty, kteří čerpají zrychlený rodičovský příspěvek, který jim může přinést až, tuším, že 18 000 korun měsíčně. No ale to už je diskuze jiného řádu, já jsem to chtěl usadit jenom do základních proporcí. V této variantě C by byly zahrnutí ve stejné výši občané nad 18 let a základní příjem by nenahradil sociální a podobné dávky. A ve variantě D jenom občané nad 18 let, kdy NZP nahrazuje všechny ostatní dávky. Jo? A pak bychom se mohli bavit v té matici, koho to postihne, koho to nepostihne. V každém případě proti současné úrovni by bylo potřeba vybrat asi 486 miliard, půl bilionu korun navíc. Jestliže víme, že ročně odchází z České republiky 150 miliard korun na dividendách do zahraničí, což už jsou zdanění, to se pohybuje. Jestliže se odhaduje, že ročně odchází z České republiky asi 100 až další 150 miliard, tady mě Tomáš bude jistě opravovat, v rámci takzvaných vnitrokoncernových cen. Jestliže se úniky na DPH odhadují na 40 až 50 miliard korun ročně, tak už jsme velmi blízko té sumě při poměrně vysokém nepodmíněném základním příjmu 10 000 korun. Nesmíme taky zapomenout na to, že tam je další zdroj, o kterém se Michael nezmínil. My máme odpočítatelnou částku daně ve výši cca 24 000 korun, kterou nikdo neplatí. Samozřejmě pokud by byl nepodmíněný základním příjmem, tak by tato nezdanitelná částka odpadla. Automaticky by se tím zase výběr zvýšil o cca... Teďka to nedokážu závist spočítat 6 milionů 24, nějakých 150 miliard korun. Jo? To je další zdroj, o kterém jsme tady nemluvili. Z toho, o čem tady mluvím, je vidět, že ten problém je velmi komplexní, nejenom z hlediska toho humánně sociálního nebo sociálně humánního, ale i z hlediska makroekonomického, protože ta ekonomika musí mít nějakou rovnováhu a proto a není možný se pouštět do experimentů podobného typu, jako dělal Kalousek a Nečas. Tak tohle to přeskočím, když jsem tady poháněn dopředu, jenom abyste si udělali představu o strukturách, o struktuře příjmů státního rozpočtu,
například 380 miliard ročně dělá pojistné, povinné pojistné, které zahrnuje sociální, nemocenské pojištění a tzv. Příspěvek na aktivní politiku nezaměstnanosti, kterou Drábek rozkradl. Tam to dělá asi 11 miliard ročně, on investoval ročně 800 milionů, čili 10 milionů ukradl. Jo, to je další věc, která je nutná, že musí pracovat ten státní rozpočet, respektive ty pravidla, tak, jak jsou nastaveny. Je-li nějaký výdaj někam určen, tak tam musí skončit, jinak se ta porucha dříve nebo později projeví. A jo, skočím dál. A to jsou otázky, které mě napadly při zpracování a při přemýšlení o tomto tématu. Lze zavedením základního příjmu zvýšit míru spravedlnosti ve společnosti? Odpověděl jsem si, že v zásadě ano. A ty rizika, která jsou s tím spojení, stojí za to podniknout. Lze jeho zavedením zajistit dlouhodobou vyváženou existenci společnosti? Na to se mi skoro chce odpovědět, že jinak to nepůjde. Lze vytvořit v dnešní společensko-ekonomické situaci dostatek zdrojů pro zavedení NZP? Myslím si, že ano. Nehledě na to, že ne všechny zdroje jsou využity. Představte si, že u nás se obchoduje na burze asi 240 až 300 miliard korun ročně. Nevím, proč by každý obchod na burze, která notabene nehraje žádnou roli jinou než přerozdělovací a vzájemně se okrádející, nemohl být zdaněný 10%. Vůbec si to... Jo, to je nesmysl. Prostě dneska stojí ČES 800 korun a zítra je to ten samý ČES a stojí 750 a zítra 900. Tak jsme blázinci nebo kde to jsme? Prosím? Akcie ČESu. No, akcie ČESu, jo, prostě mají nějakou volatilitu, ať už jakákoliv. Já jsem přehnal tu volatilitu, ale já si pamatuju akcie ČESu za 150 korun, jo. A taky si je pamatuju za 1100. Jaký to má smysl? Otázka mnohem koncepčnější, závažnější, jaký bude mít zavedení NZP vliv na úroveň mzdy a jaká bude reakce zaměstnavatelů. Tady ještě poukázat na tu komplexitu toho pohybu, protože od mzdy se odvíjí spousta dalších ukazatelů. Například zdravotní a sociální pojištění, který tvoří největší příjem státního rozpočtu v zásadě. Odvíjí se od něj daně. To jsou věci, které je třeba s tím ošetřit. Jaký vliv bude mít zavedení NZP na zaměstnanost a na strukturu zaměstnanosti? To je věc, kterou nelze pominout. Přitom, jak ustavičně klesá podíl lidí v primárním a sekundárním sektoru, bude tato otázka stále méně naléhavá, ale je třeba na ní myslet. Pak je tady taková ďábelská otázka, že zavést NZP v jednom státě, nebo na státním útvaru dokonce. Jo, tak samozřejmě v arabských zemích to jde, dokonce i na té Aljašce to jde, kde ten, tam se nejedná v zásadě o nepodmíněný základní příjem, ale o jakousi sociálně, ekonomicky motivovanou kompenzaci těžkých životních podmínek. Nicméně chová se to stejně jako nepodmíněný základní příjem. V Evropě to prakticky možné není. No. O důvod víc, aby jsme se snažili, aby ta Evropa k něčemu vypadala, nebyla zbastlená tak, jako je teďko. A last but not least, jaké další sociálně právní, respektive humanitární otázky a pnutí může NZP vyvolat, včetně imigračních vln? Není možné zapomenout. Tak já už dál nepůjdu. Ještě bych vám mohl nabídnout odpověď, ale to by se tady na mě Nikola zlobil. Já vám děkuji za pozornost.